Děkuji, dobrý den. Já se jmenuji Sven Ubik, jsem ze sdružení CESNET a připravil jsem si pro vás příspěvek o naší práci v takzvaných nízkolatenčních přenosech. Audiovizuální přenosy mají využití v řadě oblastí, kromě těch známých asi široké veřejnosti jako videokonference, televize, rozhlas, tak mají užití i pro specializované aplikace, jako jsou třeba vzdělávací přenosy v reálném čase, třeba v medicínské oblasti, a nebo pro vzdálenou spolupráci, dejme tomu třeba diskusi nad nějakým modelem automobilu a podobně. U audiovizuálních přenosů můžeme rozlišovat různé charakteristiky, jako jsou možné vstupy a výstupy obrazu a zvuku, rozlišení obrazu, počet snímků za sekundu, kvalitu obrazu a podobně. A nakonec také i zpoždění signálu od místa, kde vzniká, kde se nabírá nějakou třeba kamerou, do místa, kde je prezentovaný. Tento poslední parametr zpoždění signálu se občas opomíjí nebo se o něj lidé tolik nezajímají, protože pro některé aplikace není až tak důležitý. Jsou ale aplikace, kde je podstatné, jaké to zpoždění signálu je. V televizním a rozhlasovém vysílání je běžně i při takzvaném přímém přenosu zpoždění řádu až desítek sekund nebo minuta. Byl jsem například na jednom koncertu, který přenášela Česká televize, a tak jsem si tam otevřel na tabletu to vysílání a viděl jsem, že vlastně rozdíl mezi tím, co se dělo na scéně, a tím, co jsem viděl v té televizi, byl asi jedna minuta. Něco tam mohl samozřejmě přidat i ten mobilní operátor. Jsou aplikace, pro které by tak velké zpoždění bylo nepřijatelné. Například pro vzdálenou komunikaci, kdy lidé spolu hovoří a chtěli by třeba pracovat interaktivně nad nějakým tím zmíněným modelem, tak je experimentálně vyzkoušeno, že asi do 150 milisekund jsou lidé schopni si na takové zpoždění zvyknout, takže ho v podstatě vůbec nevnímají. Dokonce je na to nějaká ISO norma, která tuto hodnotu doporučuje. Nad 150 milisekund zpoždění už obvykle cítíme, ale pro řadu aplikací přibližně do půl sekundy je možné se adaptovat, takže stále můžeme nějak na dálku spolu komunikovat a spolupracovat. Nad tu půl sekundu už je to taková překážka, že je to prakticky nepoužitelné. Jsou ale speciální aplikace, kde je potřeba časově kritická koordinace, kde potřebujeme zajistit zpoždění signálu řádu jednotek až desítek milisekund. Jednu takovou aplikaci zmíním a ukážu, co je potřeba, abychom mohli takto nízkolatenční audiovizuální přenos realizovat. CESNET provádí službu audiovizuálních přenosů, například v medicínské oblasti, jde o přenosy lékařských operací. Tam jsou obvyklé nároky na zpoždění toho typu pro vzdálenou komunikaci, abychom mohli na dálku s lékařem komunikovat, bez problémů se ho ptát, a on by mohl zase bez problémů odpovídat. Další oblast, kde CESNET realizuje audiovizuální přenosy, je živá kultura, kde jde o přenosy koncertů a spolupráci umělců na dálku.
To je příklad té aplikace, kde je často potřeba časově kritická koordinace a je potřeba zajistit zpoždění signálu řádu jednotek nebo nižších desítek milisekund. Ano, okamžik. Já mám na úvod jednu takovou ukázku z představení, které jsme realizovali, kterou vám promítnu, a potom bych pohovořil o tom, co všechno je potřeba udělat, aby bylo možné takovou akci úspěšně provést. Šlo o představení, které se konalo při příležitosti konference Terena v Praze, kde diváci měli možnost sledovat souhru dvou varhaníků, kteří byli od sebe vzdáleni asi 2000 kilometrů, jeden byl v Brně a jeden byl v Trondheimu v Norsku, a přesto mohli teda pomocí nízkolatenčního spojení hrát společně. Ukázka trvá asi jednu minutu. Docela zajímavý zážitek, protože varhaníci si obvykle nemohou vzít svůj nástroj někam sebou, takže je to jedna z mála příležitostí, jak si mohou zahrát společně. Na základě experimentů bylo zjištěno, a kdo z vás třeba hraje na nějaký nástroj, tak to zná dobře z vlastní zkušenosti, že zpoždění zvuku, které je potřeba pro koordinaci v klasické hudbě, je asi do 20 milisekund, kdy už je to cítit, ale ještě je možné se bez problémů koordinovat. Je to aplikace, kterou někteří lidé jako s nadšením vítají pro možnost sdílení interpretací, zkušeností a kulturní výměnu na dálku. A v závislosti na tom, kde ti lidé jsou, jaká je mezi nimi vzdálenost, tak jsou v podstatě dvě možnosti, jak spolu mohou komunikovat. Pokud se nám podaří zpoždění dostat pod limit, kdy je možná vzájemná souhra, tak mohou skoordinovat a hrát spolu klasicky, jako kdyby byli na jednom pódiu. Pokud to není možné, tak je aspoň možné, aby na sebe navazovali a společně vytvořili nějaké distribuované zajímavé kulturní představení. Když si nakreslíme graf míst, kde ti umělci jsou, a mezi nimi bychom prováděli nějaké přenosy obrazu a zvuku, tak v podstatě kdekoliv je nějaký cyklus, tak je potřeba, aby mezi kterýmikoliv dvěma body v rámci toho cyklu bylo zpoždění menší, než je ta kritická mez pro koordinaci, pokud chceme realizovat souhru v reálném čase. Pokud to zpoždění je větší, tak musíme tu smyčku rozetnout a realizovat jenom jako navazování na sebe. A co je k tomu potřeba, nebo kde to zpoždění vzniká? Na tomhle obrázku jsem znázornil komponenty, které se podílí na přenosu
od nějakého vzniku obrazu, zvuku až po jeho prezentaci. Nejdřív samozřejmě snímáme obraz kamerou, zvuk mikrofonem, potom je nějaký encoder, který ten signál převádí do paketů, potom vlastní počítačová síť, potom nějaký dekoder, který zase z těch paketů ten obraz a zvuk vybalí a potom je prezentován divákům a posluchačům. A u každého z těch komponentů jsem uvedl typický rozsah zpoždění, ke kterým v praxi dochází. A vidíte, že ty rozsahy jsou poměrně velké, takže záleží na tom, jak se to technicky udělá, pokud chceme dosáhnout toho co nejmenšího zpoždění. A já bych teď prošel postupně jednotlivé komponenty v té audiovizuální cestě. Pokud jde o vlastní síť, tak tam je zpoždění zejména dáno vzdáleností mezi koncovými body. Tady jsem uvedl nějaké příklady zpoždění mezi Prahou a některými městy v Evropě. Zpoždění je dáno omezenou rychlostí šíření světla v optických kabelech a aktivními prvky na cestě. A navíc ty kabely nejsou taženy přímou cestou, ale obvykle podle nějakých jiných existujících koridorů, jako jsou železnice a podobně. A dá se říci taková zkušenost, že v Evropě platí, že když si najdete vzdálenost od někud někam po silnici, třeba na Google Maps, tak na každých 100 kilometrů je necelá 1 milisekunda zpoždění, což odpovídá i tomu obrázku. Potom z Evropy do jiných světadílů je to zpoždění už výrazně větší, takže tam obvykle není možné udělat přímo souhru, aspoň pro klasickou hudbu, ale i tak je možné udělat zajímavé představení, kdy ti umělci navazují na sebe. Tak CESnet provozuje velmi rychlou páteřní síť a je připojený do evropské sítě Géant, takže obvykle není problém dostat se rychlou sítí v podstatě kamkoliv do světa. Co ale bývá někdy problém, je tu rychlou síť dostat přímo až do toho koncového místa, kde jsou umělci nebo diváci, čili do nějakého sálu. Jak se to řeší? Je to takzvaný problém první míle. Pokud je to možné, tak se snažíme získat od nějakého majitele optických kabelů po městě pronájem takzvaného temného vlákna od naší sítě až do daného sálu, tak aby jsme si mohli to vlákno nasvítit vlastní technikou a pustit si do něj to, co potřebujeme. Pokud se to nepodaří, tak alespoň je možnost řešení pomocí radiového spojení. Když tedy máme síť od jednoho do druhého nebo více koncových bodů, tak potřebujeme nějaké nízkolatenční kodeky, které nám umožní přenést obraz a zvuk po síti. CESnet používá obvykle jednu nebo více z těchto uvedených tří technologií, z nich první dvě jsou výsledkem našeho vlastního vývoje a ta poslední je vyvíjená lidmi v italské síti GAR. UltraGrid je univerzální software pro přenos obrazu a zvuku, jehož velkou výhodou je, že je open source, každý si ho může stáhnout a instalovat, podporuje velké množství různých vstupů a výstupů obrazu a zvuku a množství kompresních protokolů. MVTP je hardware, který taky vyvíjí CESnet na základě technologie FPGA, čili jde o programovatelný hardware a jeho výhodou je velmi malé přidané zpoždění. Konečně Lola je software,
který je zaměřený především na přenosy zvuku pro výuku v uměleckém vzdělávání, přenáší i obraz, ale dá se říci, že ne v takové kvalitě jako ty předchozí dvě řešení. V závislosti na tom, jaká je daná situace pro přenos, který chceme realizovat, tak zvolíme jednu nebo více technologií, je možné je kombinovat v rámci jednoho přenosu. Jak už jste možná slyšeli na nějaké předchozí přednášce, CESnet má poměrně silnou tradici a know-how ve vývoji programovatelného hardware pro FPGA obvody. Využíváme toho i pro vývoj techniky pro audiovizuální přenosy. Výhodou je, že můžete vytvořit systém, který pracuje v reálném čase. Ten signál prochází vlastně cestou, která je kompletně hardwareová a je tím možné dosáhnout velmi nízkého zpoždění. Na základě tohoto přístupu jsme si vytvořili prostředky, které nazýváme MVTP jako Module Video Transmission Platform, které přenáší obraz buď bez komprese nebo s kompresí tajkou, to je jako tajný kodek, je to komprese s relativně malým kompresním poměrem a výhodou je malé přidané zpoždění, které je pro celé zařízení asi 1 milisekunda. Existují verze pro rozlišení HD, 4K i 8K. Na tom obrázku vpravo vidíte funkční vzorek té 8K verze, kterou můžete vidět před sálí jako v demonstraci. Abychom si byli jisti, že zpoždění obrazu a zvuku je dostatečně malé a někam to přineseme a umělci s tím budou spokojeni, tak je dobré si to ověřit. Existuje několik způsobů měření zpoždění signálu a lze měřit zpoždění nejenom těch přenosových kodeků, ale vlastně celé přenosové trasy nebo i vstupních a výstupních zařízení. A to je na tom právě to zajímavé, že vlastně my si můžeme najít síťovou trasu, která nám vyhovuje z hlediska zpoždění, můžeme tam přidat nízkolatenční kodeky, ale potom můžeme zjistit, že relativně podstatné zpoždění je přidáváno ještě na té vstupní a výstupní straně v monitoru, projektoru nebo v kameře. Pokud jde o monitory, tak se dá říct, že situace je dobrá. Díky významné zákaznické skupině, kterou jsou hráči her, tak výrobci mají motivaci minimalizovat zpoždění monitorů a není dnes problém koupit monitor, který má zpoždění asi 2 nebo 3 milisekundy. Toho využíváme proto, že takový monitor dáme před hudebníky, kteří mají svůj vlastní obraz, nezávislý na tom, co vidí publikum a vidí ho s co nejmenším zpožděním. Bohužel pro publikum musíme použít projektor a u toho obvykle je mnohem větší zpoždění, protože tam chybí ta motivace, proč by výrobci měli zpoždění u projektoru minimalizovat. Čili typicky to bývá 60 a více milisekund a je to potom z pohledu těch diváků vidět. Paradoxně lepší synchronizaci obrazu a zvuku potom mají diváci v zadní části sálu, kde vlastně se přičítá i zpoždění zvuku od toho pódia. Nejobtížnější situace je u kamer, které typicky mají zpoždění 1 až 3 snímky. Nicméně po pečlivém výběru se nám povedlo najít kameru, která má zpoždění asi 8 milisekund, takže ta je pro takové aplikace ideální. Já jsem si připravil
V podstatě na závěr mého příspěvku video, kde mám asi 4 ukázky z různých představení, které se nám podařilo přes síť realizovat. Celkově to trvá asi 3 minuty, takže já bych vám tu ukázku přehrál. Thank you.
Tak to byla ukázka z různých představení na dálku přes síť. A na závěr bych asi mohl shrnout, co je potřeba udělat, aby takové představení mohlo vzniknout. Tak za prvé je potřeba koordinovat všechny lidi na straně umělecké i technické ve všech lokalitách. Někdy se stává, že mluví různými jazyky a jsou v různých časových zónách. A je potřeba realizovat samozřejmě i technický test a hudební zkoušku před vlastním představením. Je potřeba zajistit první míle, realizovat vlastní nízkolatenční audiovizuální přenos. A pokud jde o zvuk, tak tam je důležité nejenom zpoždění, ale aby i ostatní charakteristiky zvuku, jako je hlasitost, dynamika a dozvuk, byly srovnatelné mezi tím místním a vzdáleným zvukem. A samozřejmě, aby to celkově byl pozitivní zážitek pro všechny účastníky. Rád bych poděkoval kulturním institucím, které s námi spolupracovaly. Jejich seznam se postupně prodlužuje, už se nám ani zde všechny nevešly. A to je závěr mého příspěvku, takže děkuji za pozornost a jsou nějaké dotazy, tak se pokusím zodpovědět. No, snažíme se umístit reproduktor tak, aby byl v místě, kde je, ten hudebník je zvyklý slyšet i ostatní. Čili pokud je typické aranžmá takové, že ten další hudebník je jakoby vzadu, tak ten reproduktor dáváme dozadu, aby alespoň ten zvuk přicházel ze správného směru. Tak v závislosti na tom, jakou technologii použijeme, tak někdy třeba už to zařízení mají, to znamená, že mají software Lola nebo software UltraGrid, nebo jim pomůžeme s instalací toho softwaru, anebo pokud se rozhodneme použít hardware, tak skutečně potřeba ho tam dopravit, až jsou i místa, kde už jako ho mají i nastálo.